Vítězné utkání s Ústím nad Labem bude dnes s námi hodnotit nejlepší hráč chomutovského týmu, Tomáš Novotný. Co rozhodlo dnešní derby? Nazdar, Ralfe, tohle je Tom. Hele, rozhodlo to, že jsme byli konečně efektivní, to, že jsme konečně proměnili šance hned od začátku a to, že jsme se z nich konečně neposrali, to rozhodlo. Co říkáš na kulisu 415 diváků? Úžasný, kdyby to takhle bylo furt, tak prostě je to bomba a já si myslím, že my si absolutně nemůžeme na diváky stěžovat a já bych jim chtěl ještě jednou, já vím, že jim děkuju vždycky, ale ještě jednou bych jim chtěl moc poděkovat. Máš v utkání zase 4 body, je to po třetí po sobě. Je to už tradice, máme si na to zvyknout, že budeš dávat vždycky buď 4 góly, nebo třeba 3 góly a asistenci? Já zůstanu nohama na zemi, řeknu, že snad takhle, mně by se to samozřejmě líbilo, ale tak florbal je prostě sport, který se mění ze zápasu na zápas a ta forma prostě kolísá, takže nemyslím si, že jsem schopný udržet formu 4 body na zápas zcela upřímně, ale bylo by to hezký. Tak jo, takže díky a hodně štěstí ve zbytku sezony. Utkání s týmu poraženého Ústí nad Labem bude hodnotit golman Honza Štěpánek. Co podle tebe rozhodlo dnešní utkání? Celková naše jakoby připravenost a nějaké rozhodnutí plnit to, co jsme si řekli v šatně. Věděli jsme už z prvního utkání, jak hrajou, chtěli jsme plnit stejné věci, ale bohužel nějak nám to prostě celkově na hřišti nevycházelo. Řekli jsme si, co chceme hrát a jakoby jsme to na hřišti celý vypustili a vůbec jsme s tím ani v sobě nechtěli souhlasit, že to chceme udělat. Myslíš si, že o osudu utkání trochu rozhodlo třeba nevyužití přesilových her? Definitivně, naše přesilové hry nám dneska vůbec nepomohly. Nějak jsme furt čekali na nějaký jakoby zázrak, že by se objevil nějaký volný prostor, nějaký odskok, střela do prázdný, ale jinak jako vůbec nic. Přesilovky dneska byly fakt hrozný. Jako startující golman do utkání z vaší strany nastoupil Marek Netopilík. Zeptám se, byl za výměnou v brankovišti zdravotní stav? Ano, Mára cítil, že má natažený zadní stehenní sval, takže chtěl to ještě zkusit na začátku druhé třetiny, jestli to zvládne. Taky chvíli i chytal, ale pak bohužel sám přiznal, že to nedokáže a tak tím pádem mě tam pustil. Dobrý, takže fajn, děkujeme a šťastnou cestu domů a hodně štěstí do zbytku sezony.